Milé děti, vítám vás opět při dalším videu a moc se těším z toho a docela vám závidím, že už jste ve škole, že se můžete učit normálně. Já jsem v sobotu dělal zkoušku online přes počítač a opravdu nebylo to jednoduché, byly různé rušivé elementy, nejenom prostředí, ale i technika nefungovala, jak měla. Takže ten kontakt s učitelem bych ocenil mnohem víc. A jsem také moc rád, že jsem měl kontakt s některými z vás, že jsme se byli podívat do kostela. Ti ostatní, kteří ještě si pořádně Zuberský kostel neprohlédli, tak ty k tomu ještě zvu. Bude na to docela dost času. A mezi tím nám vlastně začala doba adventní. Proto nám svítí první svíčka na adventním věnci. Zase ve farní kuchynice. A ta dnešní hodina bude taková zase trošičku odlehčená, protože Ondra má svátek, je svatým Ondřeje. A jak víte z minulého roku, tak svatý Ondřej byl jeden z 12 apoštolů. O něm si tedy něco za chviličku řekneme. Co se týče vlastně pracovních listů, tak bychom dneska měli probírat 7. přikázání desatera a s ním zároveň přikázání 10. Takže pracovní list k tomu máte, už jsem ho několikrát ve videu ukazoval. A jak to zatím tak vypadá, tak ten příští týden už bychom se nějakým způsobem měli setkat osobně. Takže předpokládám, že toto video bude jedno z posledních videí, a že pak už se budeme vídat normálně. Jak přesně to sdělím rodičům prostřednictvím e-mailové pošty. Tak. Takže to byl tolik jenom takový nesmělý úvod. A já myslím, že bychom mohli pomaličku začít. Možná než začneme, dneska modlitbou krátkou, tak si video ještě chviličku stopněte a modlitbou si připomeněte desatero božích přikázání. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Svatý Ondřej, orduj za nás. Všichni svatí apoštolé, ordujte za nás. Všichni svatí a světice Boží, ordujte za nás. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Takže použiju zase knížku, velkou knihu o svatých. A svatého Ondřeje.
ještě to přiblížím. Tam je takový pěkný obrázek, namalovaný dětmi. Proč si vlastně vyprávíme příběhy o svatých? Protože každý svatý nás může i v našem životě nějak inspirovat. A i když žil, jak svatý Ondřej, zhruba před 2000 lety. Že vlastně náš život se formuje podle Pána Ježíše. Taky vlastně podle Písma svatého, podle desatera Božích přikázání. Mojžíš nahoře Sinaj dostal desatero a Pán Ježíš nám to desatero připomíná a zhrnuje je do přikázání lásky: miluj Boha nad všechno a blížního jako sám sebe. A svaté máme proto, že se nám příkladem toho, jak tyto dva úkoly lásky, tedy milovat Boha a milovat blížního, dokázali oni ve svém životě. A život každého z nás je originální a my můžeme vlastně napodobovat ve svém životě to, co nám svatí odkázali. Jak oni napodobovali Ježíše. Jakou láskou oni milovali. A svatý Ondřej, podobně jako většina z apoštolů, vlastně všichni, kromě apoštola Jana, miloval Pána Ježíše natolik, že byl ochotný za něj položit život. Tak, a já už to začnu maličku číst. Rybář Ondřej z Palestiny velmi toužil po Mesiáši. Měl však strach, že ho nepozná, že se s ním nesetká. Když se později seznámil s Janem Křtitelem, který ohlašoval Mesiášův příchod, snažil se být stále v jeho blízkosti, aby nic nezameškal. Nakonec se dočkal. Jednoho dne ukázal Jan Křtitel na jakéhosi muže a řekl Ondřejovi a jeho příteli Janovi: hle, Beránek Boží. Tím mužem byl Ježíš. Ondřej byl velmi rozrušený. Nechal všeho a šel spolu s Janem za Ježíšem. Ten se obrátil a zeptal se: co chcete? Řekli mu: mistře, kde bydlíš? Ježíš je vzal k sobě. Když se Ondřej vrátil domů, vyhledal svého bratra Šimona a řekl mu: nalezli jsme Mesiáše. Když pak jednou Ondřej se Šimonem lovili ryby u Genezareckého jezera, přišel k ním Ježíš a vybídl je: pojďte za mnou a učiním z vás rybáře lidí. Oni vůbec nechápali, co tím myslí, ale šli za ním. Tak se Ondřej a Šimon stali prvními Ježíšovými apoštoly. Brzy také pochopili, co myslel Ježíš, když je nazval rybáři lidí. Měli za úkol přivádět lidi k Ježíšovi. Když to je velice krásný úkol. A tento krásný úkol máte také vy. Ve všech letech po Ježíšově boku
se Ondřej držel skromně v pozadí. Když ho však Ježíš potřeboval, vždycky byl připravený a ochotný pomoci. Po Ježíšově smrti se apoštol Ondřej vydal na misijní cesty do různých zemí. Okolo roku 60 podstoupil v Řecku smrt na kříži, který měl tvar písmene X. Takový kříž se od té doby nazývá Ondřejovým křížem. No a takový Ondřejův kříž, děcka, můžete vidět na každé železniční trati, když se míjí s křižovatkou. Tak vlastně ta dopravní značka, která nás upozorňuje na křížení železniční trati, tak to je přesně ten Ondřejův kříž. Takže vlastně Ondřej podobně jako pán Ježíš umírá také na kříži. A my začínáme adventní dobu. A svatý Ondřej je na začátku adventní doby. Jako první z apoštolů je v novém církevním roce, protože adventem začíná nový církevní rok, je připomínán právě on, protože vyhledal Ježíše. A když se chystáme v adventu, tak se nechystáme jenom na Vánoce, ale čekáme, až přijde Ježíš. A to vaše očekávání je o to větší, zvláště letos, že vy očekáváte Pána Ježíše, kterého budete poprvé přijímat ve svatém přijímání. Takže možná pro vás ty letošní Vánoce budou úplně jiným očekáváním. Ono se to očekávání ještě nenaplní, protože než bude první svaté přijímání, ještě nás čeká hodně hodin náboženství. Ale jistě se můžete o to více těšit, že vlastně příští rok o Vánocích už budete Pána Ježíše přijímat při vší svaté osobně. O tom se ještě budeme učit mnohem víc, abyste to lépe pochopili. Když jsem s některými z vás byl v kostele, po rodinách, tak jsme si prošli ten kostel tak, jak si ho v neděli asi neprocházíte. Vždycky přijdete, usednete na své místo a prožíváte mši svatou. Ať už s rodiči, nebo třeba ve škole, nebo kluci ministranti u oltáře. A vlastně celý ten prostor kostela je důležitý, že nám má připomínat také nebe. Proto máme kostel svaté Kateřiny a v tom kostele svaté Kateřiny je mnoho obrázků světců. Také máme zvony pojmenované po svatý. A v centru kostela je oltář, kde Pán Ježíš přichází mezi nás skrze kněze při mši svaté. Vlastně na slova kněze při mši svaté přichází Pán Ježíš. Přímo a živě. A potom po svatém přijímání se
vlastně všechny svatosti, které zbydou, tak se uchovávají ve svatostánku. Takže Pán Ježíš je živý mezi námi v tomto městě. Apoštol Ondřej Pána Ježíše znal za jeho života. 3 roky spolu chodili, 3 roky je Pán Ježíš učinil. A když potom Ježíš za nás zemřel na kříži, tak vydával živé svědectví o živém Ježíši. A toto živé svědectví vlastně doposud prožíváme jako křesťané. A jako křesťané se stále setkáváme s Pánem Ježíšem živě ve svatém přijímání, živě při mši svaté. Tak. To je dneska asi všechno, co jsem vám chtěl říct. A už se moc těším, že příště se uvidíme tváří v tvář a že si to řekneme všechno opravdu živě. A když se uvidíme příště, bude-li to ve škole nebo na faře, to se ještě všechno dopřesní, tak vlastně přijde na téma našich lidských slov, protože na řadě bude přikázání 8. Tak dobrořečme Pánu Bohu díky.